how it's going, bro. A takhle v životě začínat nebudeme. Vítáme vás, vážení diváci, u dnešního prvního dílu od firmy, nebo společnosti, nebo jak chcete, od herní společnosti Player Corp. Zdravím vás já, Thomas X, a se mnou tady je Snake. Pozdrav. Ahoj, to už natáčíme. No jistě, že. To jsi nemohl říct, že bych to taky zapnul. Ne. Tak jo. Budeme hrát Custom Story, Baldur's Discovery. Jsem to já! Kdo nezná tady tu hru, tak se to jmenuje Amnesie The Dark Descent. Je to hororová hra. Spíš na psychiku, jak to se dá. Je to hodně o psychice a já už startuju Snakeu, takže bys... Já bych řekl spíš to, že ne žádný, že to nikdo nezná, já bych řekl, že to všichni znají až. A předem se ještě omlouvám, teďka z začátku jsem nenastavil trošku světlost, takže na videu by asi nic nešlo vidět. Takže já to trošku zesvětlím a no, jdeme na to. Hraju si se shooterem. Kde máš Jennifer? A, Jennifer! Co? Kde, co? Ty neznáš Jennifer? Ne. Styď se, sleduješ PewDiePie a neznáš Jennifer, jo. Počkej, ty která, který to je? Jennifer je shooter od PewDiePie. Jo, tak počkej. Ty vole, kladivo mě trefilo. Au. Tak, Já chci to kladivo, já si ho vezmu s tebou. Předem říkám, ne, že bych byl posraný a hrál to sám. Jako jo, samozřejmě bych asi byl vyděšený lehce, ale... Jau. Ty vole. Tak jsi dostal kladivem. Jo, dostal jsem kladivem. Já si to Ježiši. kladivo beru s sebou radši. Ty vole. Kde je to kladivo? A jo, já jsem myslel, že se to dá vzít jako item. Do prdele, já jsem select, ty vole. Ty varo. To je hrůza. Už jsi dál? Sebral jsem zatím křesadla 2. Nic nevidím, vole. Hej, co je v té skříni? Nevím. Stefano! Je tam Stefano? Jo. To je výborný. Olenička. Na stole je dopis, ten zatím brát nebudu. Pod kladivem je klíč. Dobře, všechno vezmu, až budu mít. Ty vole. I tady nic není. Ten klíč už brát nebudu, vole. Aha, počkej, hele. Naštěstí, že už ani nemůžu, vole. Našel jsem křesadlo. Hej, ty jsi otevřel tu skříň? Jo. A co tam je? Nic? Nikdo tam není? Olejnička. A počkej, kde jsi našel ty 2 křesadla? Já jsem našel jen jedno. Já jsem našel 2. Pod postelí v druhé celé. Jo, to už vím, to mám. What in hell's name did you just happened? Body Sebral dead. papír, že? There is no sense of Gen Man here. I should be able to go to the next room with the dead cape. I better find John quickly. Jestli neumíte anglicky, promiňte, já vám to překládat nechci. Ježiš, ten klíč, tyjo. Já jsem se taky... Mám knihu v ruce, nebojím se ji použít. Takže, Klíč použijem. Jdem dál. ježišmarja. Ej, mám taky pocit, že to nedohraje. Mám takový pocit, že to nedotočíme hlavně. Že to bude na víc částí tady ta custom story. No tak to je mi jasný. Ty, jak to ten PewDiePie Vyber může si cestu, hrát? Tome. Počkej, než se to ještě načítá. It's a loading in the motherfucker... Jež. Tak já jdu doleva. Jdeš doleva, jo? Ty Ježišmarja. vole! Květináč zasranej. Zasekli dveře. Kam dál? Já nevím, já v cítně nic nevidím. Našel si lucernu? Ne? Ale jenom olejničku, že? No tak to jsme pěkně v řítí asi. Kam jsi šel, tu píč? Tady je nějak moc beden do prdele, vole. Jak byli ti rytíři, jak byl takový ten velikánský rozcestí, jak jsem šel rovně a pak doprava. Teď jsou těch velkých... Já jsem šel zase doleva. Tady je krev hlavně. A moc beden. Jo, tam přesně jsem. Tak, ukaž, tady něco je. Lektvar. Laudanium. A... Hej, ty zvuky mě děsí, o prdele. Sakra, trošku si mě rozjela myš. Neboj tak posraný. Hele, na posteli něco je.
Kde? Ty vole, jsem se lekl do prčic. Na posteli nic není, vole. Crowbar. Ne, nahoře, úplně nahoře. Já to nechci, já se bojím, oni jsou otevřený dveře, vole. Proč tady zhaslo? Ty vole. Já jsem se radši lehl na postel. Tak, sebral jsem olejničku ve skříni. A... Slyším nějaký zvuky? To já slyším furt, ale docela mě to děsí, jo, prdele. Jo. Já nechci hlavně dostat infarkt. Já ho dostanu tak jako tak, takže jako... Vyšel jsem ven. Hey, ma. What you gonna do? Je to sustr. Kam jsi šel doprava nebo doleva? What you gonna do? Já jsem se vrátil jakoby na resp, když jsme začínali. Zavřené dveře, super. I will need a key. A vedu to druhou stranou teďka. Počkej, ty jsi nešel k těm rytířům tam doprava po... Ty píčo, taková dlouhá chodba, tam nejdu. Hej, počkej, já už možná vím, kam jdou ty... Ty vole, Ty vole. já už vím, kam máš použít to páčidlo. Kam? Tam jak si, tam jakoby kde jsi ho sebral, tak po té cestě tam jak si říkal, že jsou bloklý dveře. Já jsem neříkal, že jsou bloklí. No jsou, byly, teď už nejsou. Prčíc, Páčidlo. kde? Já pryč. Nalevo. Jo, tady, počkej, takže já vezmu páčidlo. Já se tam bojím mít, ty vole, se mi to nelíbí. Jsem vevnitř. Ty vole, ši. Hey, what you gonna do? Hollow Needle. Ježíš Maria. Vy to vidíš, já nic nevidím, vole. Tam jak spadly Ty vole, zasranej obraz. obraz. Jo, ten obraz. A jo, tady, tak toho jsem si nevšiml, člověče. Je něco tady? Není. Co piano? Tam taky nic není. Je to nedo... Hej, ale proč mám pocit, že je v tom něco v tom ohni, není? Máš ten handle needle, co to bylo? Jo, mám. Ten hollow teda. No tak já jdu ven. Já si vezmu talíř do ruky, budu to když tak hodím po něm. Čemu to je vlastně? A jo, to je tady tohle! To může být použito k otevření dveří. A nejenom dveře. Tady jsem přišel. Hej! Rytíři, what you gonna do? Kam jsi šel, doprava nebo doleva? Já nevím. Tady jsou, No, tady jsou zavřený dveře, jak já zkusím použít teďka. A nevím, kam jsi A, šel. otevřel jsem. Hej! Hele, myslím, že tady se něco stane, kámo, a já se z toho asi podělám. Prostě, že já nic nevidím, vole. John always took high responsibility for this family while all these corpses... sakra. A jo, už vím, kde jsi otevřel ty dveře, vole. Didn't John seriously kill his family? John must be cursed or something. Ty to čteš, ten papír? Dočetl jsem papír, jsou tady části těla. Hej, tady jsou dvoje dveře. Jo, a já jsem otevřel jenom jedny. Počkej, takže tady asi zavřu radši. V šuplících nic není, ale. Lol. Počkej, takže tady nic není. Já ty dveře otevírat nebudu, asi ani k tím přibližovat nebudu. Chce se mě, ty jsi už přečetl ten dopis? Jo. Ty dveře nedou ani otevřít. Tak se o to nesnaž. Dobře, a co teď? Bude No, teď to vypadá, že jelikož nemáme čím jak co otevřít. Tak něco někde najít. Jenže jako chtěl by to tu lucernu a vůbec nevím, kde ji sehnat. John must be cursed or something. Ty vole, tak jako... Poznámky, ne. Vzpomínky? Ne. Tady je pero na zemi, to nejde sundat, ty. Tak já vystoupím z rumky a asi někam jdu, ty jo. Proč mám pocit, že když vystoupíš z té rumky, že budeš zdrát? Proč myslíš, že tam je tak dlouhá chodba? It's locked. I will need a key. Are you serious? You don't say. Ach jo, ty jo. Ty jsi šel pryč z té rumky? Místě, ty vole. Tak musím najít někde klíč, ne? Tady nic není. Jo, tam jsou nějaký... Tady je moc velká tma na mě, vole, že tady nic... Někde něco za těma bednama, vole? Já hlavně nemám žádný. Otevří se. Už teď mě to nebaví.
Protože nevíš, kam máš jít, nevíš, co máš dělat, jo. Nebo spíš víš, ale nevíš, Tak, co to je. šel jsem znova do té místnosti, do té obědárny. Jo, do jídelny. Do jídelny, ano, ježiš. Obědárna, ty vole, to jsou zase fejky, jo. Není něco v tom jakoby v tom krbu? Ne, není. Mr. Chair. Hell yeah. Já zkusil rozbít, jestli něco není pod nějakým talířem nebo něco. Myslím, že diváci to asi rozdělíme dneska na 2 party, protože... No to bude navíc, jo. No, navíc partu, protože za prvé vyřešit to hledá hodně nervů a nervy mě dají jenom to, jak to mě to děsí. Takže... Pod talířem ani nic není, jo. Hlavně mi štve, jak tady furt samovolně se mi tady zhasíná, prostě. Nikomu to nevadí, asi jenom mě. Můžeme se vrátit, nebo? Asi na co? The lock is broken, I can't go back. Tak nic, no. Vážně netuším, co tady teďka. Zkouším tady na obraz. Nic. Chair. Hej, No chair. jak v prdeli, jo. Do piči! Tam už se já vracet nebudu. Kam? Do té rumky. Odkud jsi přišel, teď jsem přišel k těm dveřím, najednou se rozbily ty dveře, vole. Jaký zas? Do té rumky, tam, kde jsi sebral ten papír posledně. A co jsi udělal, že se ti to otevřelo? Dal jsem pryč tu židli, vole, najednou jsem bouchl na dveře, vole. Aha. Takže musím dát pryč jako tu židli? Je to možný, vole, už tam nechci. Já jsem se tak lek, ty vole, jsem tady v rohu na máčka. Já hlavně nevím, kde jsou teďka ty dveře do prčíc. What you gonna do? Here. Asi počkám, až tam půjdeš ty vole. Se mi to nějak nezdá, protože jako... Fakt je to nějaký divný tohleto. Ty vole, jsem se lekl do prčíc. Ty vole. Já věděl, proč počkat. Zabil tě někdo? Ne. Jsem se trošku zařval. Tak. Co se stalo přesně? Čtu dopis. A key. Keys could be used to vole! seal very important things. Já věděl, že máš to začít číst. In this case, it's Uncle John's precious hell named Tam je Union klíč, ty Witch. vole. Keys in this room. My father, Joshua Mann, was always on your castle. Tam je klíč. Kde? Pod tou židlí na stole. Já to brát nebudu, já se počkám na tebe. Jdu zabarikádovat ty dveře, vole. Zebral jsem klíč. Stalo se něco? Absolutně nic. Mám menší bolest hlavy, jinak nejsem zraněný. No, vypadá to, že nás teďka bude honit asi zombík. Že jo, po té dlouhé chodbě, vole. Proč já jsem nezavřel? Proč jsem zavřel teda? A je to na tobě. Asi hezky na tebe počkám, až to projdeš. Běžím přímo k těm dveřím. Já! Je tam, Jo! Ty vole, jo, a já jsem ho neviděl, jenom jsem slyšel zvuk. který to byl? Nevím, já jsem prostě jenom radši běžel rychle k těm dveřím, vole. A byl to grunt podle zvuku, nebo? Jak to mám vědět? Jenom prostě jenom Ano. Ty vole. Ale nevíš, jak běžel, vole. Nevím, já jsem se nedíval za sebe. A myslím, že z té rumky, jak kolem ní běžíš... Ty vole. Ty vole, jsem se lekl. Jak běžíš, myslím, že kolem těch krabic zrovna, jak tam byly ty... jak jsi tam otevřel tu skříň a nic tam nebylo, byl tam ty hromadu krabic, myslím, že od tam on vylezl. Tak já si připravím klíč a namířím si to přímo tam, vole. Lanterna, výborně. Kurva, běžím! Ty vole! To není grunt! Pryč! To je ten sráč, co má tu palici místo ruky. A dobrý, přežil jsem to. Tak, vážení diváci, dneska končíme naší... Co? Kolik je to minut? Ty vole, kolik je to minut? Nevím kolik je to minut. Za chvilku se kouknu. Ale dával bych tam maximálně tak 13-14 minutový videa zatím, pokud by diváci souhlasili,
pak jestli byste chtěli, napište nám do komentu, my se pak domluvíme, budeme natáčet i klidně delší. Další, ne delší. No ne, delší. Jako další a delší. Takhle, že teď se domluvíme na 15-minutovým videu, tak maximálně. Dobře. A budeme to dělit na party. A pokud byste vy diváci chtěli, tak nám napište hlavně. A dejte lajky, sdílejte. Do prčic. Teď jsem se lekl, protože se někde něco rozbilo. Tady je nějak moc místností, ale fakt až moc. No prostě lajkujte, ať my víme, že máte naše videa rádi. No, naše první video teda. A aby jsme věděli, že má vůbec cenu natáčet nějaké další. Plus nám teda fakt do komentu napište, jestli byste chtěli, aby jsme dělali další videa než 15-minutový. Ještě bych chtěl dodat, nebojte, nebudeme natáčet za kamerou. Nebudeme. Budeme jenom na kameře. Jelikož mám trošku drblou... Jo. Viděli jste to? Jelikož já mám trošku drblou webku, tak na příště se pokusím spravit webkameru, v dnešním díle nebude. Už ani viditelná. Ani ke konci, jestli jste si mysleli, že mě uvidíte, tak ne. A já vůbec nevím, tohle je strašně velká místnost, jo. Tady je všude moc místností, ale fakt až moc, ty vole. Myslím, že tady v té části si odpočíneme a počkáme si na příští, co ty na to. Jo. Stejně jak jsme ten první part moc dlouho řešili, tak já jdu tady na schody. Takže lajkujte, sdílejte, ať víme, že můžeme dále pokračovat a loučí se s vámi Thomas X a Snake. Nashledanou! Zarec.